avete ascoltato. Ne, nebudu vylejt. Můžete fandit. To, toho. Proto mu tam nikdo nepřekáží. Musíš volat táto do toho. Táto, do toho. Martin, když je opravdu tam, nebo jak jsou ty.
Točím. Štěpinko, zkoukni Jiříka. Podíváme se, jak pojedou na kola. Ticho, točím. Tak tleskejte, tleskejte. Jste to nestihli, tak jde rychle, tak. Tak teď se nespinkaj. Už jede. Já vím. Nemá to smysl. Můžeš. Perfektní, Míšo. Teď to naběhneš. Tak když tak to se na to Z toho nakýcal, ty šluky jste nespíšeli. Díky. A teď poběží do cíle táta. Takže všichni, kteří poběží za ním, jsou za ním. No předběhl nějakou paní, vidíš to? Udák paní. Tatínek v cíli. Akorát nám proběh.